Pěkný páteční podvečer, pěkný soumrak. Buenos dias. Budeme se tady pohybovat v takové soumračné říši, protože je venku tak hezky počasí, hezký světlo. Soumračné říši hry Grim Fandango, což je adventura z roku 98 a vyrobil ji nikdo jiný než Tim Schafer. A zlí jazykové tvrdí, že kromě Psychonautů, tak vlastně tohle je jeho poslední dobrá hra. Ale nebudeme jim věřit, Tim Schafer určitě toho má před sebou ještě hodně. Třeba právě remake Grim Fandanga. Grim Fandango je taková inovativní adventura, nebo rozhodně v té druhé polovině 90. let byla. A protože po ní fanoušci volají a chtějí a chtějí, tak Tim Schafer teď řekl, dobře, dám vám Grim Fandanga a bude remasterovaný pro konzole a pro PC. Tak a pokud byste to náhodou nevěděli, právě mluvil Pavel Dobrovský, který vás bude provázet tím samotným hraním Grim Fandanga. Mm-hmm. A Honza Olejník, který bude sledovat chat, který máme pod článkem na Games.cz a nebo je odkázaný na YouTube, kam se můžete dívat na věci a ptát se na věci a tak dále a tak podobně. A my budeme i odpovídat teda. A my budeme i odpovídat, přesně tak. Zkusíme si to spustit, ono to spuštění je takový složitější, takže tam ještě nebudeme klikat. Řeknu jednu věc, než se spustí intro. Budeme hrát původní hru, která je zmodovaná o ovládání myší, což předtím v Grim Fandangu nešlo. Tak a budeme doufat. Můžeš předsvaknout, Honziku? A můžeme vlastně nechat odjet celé intro, které je humorné. Sorry for the wait, Mr. Flores. I am ready to take you now. Take me? Take me where? Now, now. There's no need to be nervous. Nervous? No. Just your appearance. It's a little intimidating. Intimidating? Me? But I'm your friend. My name's Manny Calavera. I'm your new travel agent. I don't want a new travel agent. I want to go home. You can't go home, Celso. You're dead. But you're not alone. Everybody here is just as dead as you. That's why we call it the land of the dead. Are you ready for your big journey? No. What journey? The 4-year journey of the soul. It is quite a big trip. And I can't lie to you, Celso. It could be very, very dangerous. Unless you were to take that money you were buried with and buy a better travel package from us. I mean, wouldn't you rather cross the land of the dead in your own sports car? Maybe try a luxury ocean cruise? Or, if you led a very good life, you may even be eligible for a ticket on the number 9 itself. The number 9? That's our top-of-the-line express train. It shoots straight to the 9th underworld, the land of eternal rest, in 4 minutes instead of 4 years. But very few people qualify. Let's take a look at your records. Hmm? Bad news is the train appears to be just out of your reach, but I still got a couple of tricks up my sleeve here. Mm-hmm. Yaha! Yes, that's the ticket. The Excelsior Line. Yes, she's a beauty. That compass and the handle will sure come in handy, too. Oh, you're going to have a great trip. Wish I was going. Why don't you? You could give me a lift. Oh, I can't leave here until I've worked off a little debt to the powers that be. Community service, eh? Well, I guess there are some folks worse off than me. Oh, I'll be leaving here soon enough. No thanks to dead and no commission low-life cases like yours, Menso. Hey, Manny. The boss told me to tell you not to leave early tonight. He wants to talk to you about something when he gets back from his trip. Tell Don not to worry. I'm not going anywhere. Especially not with clients like that. Where do they get these guys? They don't qualify for anything good, so I can't sell anything good. Can't work off my time and I'm stuck. Stuck selling walking sticks to a bunch of burros for eternity. I need better clients. I need a real saint. I need a lead on a rich, dead saint. Esto.
To bylo intro k úžasnému Grim Fandangu a hlavní hrdina Manika Lovera. Když jsem předtím mluvil o tom, že máme nainstalovaný mod pro ovládání myší, vidíte, jezdí tady kurzor, tak to předtím nebývalo, předtím jste prostě chodili s Manim a on se otáčel hlavou třeba takhle na věci a podle toho, jako když se tam otočil, tak jste věděli, že je tam aktivní místo a měli jste tuším zmáčknout Enter a on tam jakoby došel. Tehdejší recenzenti tomu říkali, že je to jako ovládat tank a proto vznikl i ten mod pro myš. To v té době v podstatě tohleto ovládání nebylo zas až tak jako nic neobvyklého. Pamatuju si, že Resident Evil, Tomb Raider, všechny tyhle ty hry měly tendenci to směrovat tak, že šipka dopředu pohybuje dopředu, doleva doprava, vlastně otáčení kolem vlastní osy. Takže oni tak nějak převedli vlastně tenhle ten koncept i do adventurní hry. A pro LucasArts, kteří to vyrobili, tak to byl pokus, jak oživit adventury jako takové, které už v druhé polovině 90. byly na úbytu samozřejmě a zkusili tedy udělat 3D adventuru, kterou neudělali na svém oblíbeném engineu Scum, což byl Script Creation Utility for Maniac Mansion a táhlo se to s nimi od konce 80. let, ale udělali to v engine, který se jmenuje Grim E a byl založený na engineu Sith. Tak a Manika Lovera tady v té hře, jako teď si konečně můžeme natvrdo říct, že Dark Souls rozhodně nebyla první hra, kde hrajete za mrtvýho týpka. Tak Manika Lovera prochází 4 roky v průběhu té hry a snaží se zachránit krásnou Mercedes. Jinak je to samozřejmě smrťák, to bylo vidět v tom intru. Tak, Honza už zběsile datlí do klávesnice. Ano, protože tady zatím odpovídám na dotazy typu, jestli je olejník moje umělecké jméno. Samozřejmě, že olejové je. Olejové barvy, ano. Roderick se ptá, kdy bude zveřejněno video podcastu z Napa Baru. To je spíš otázka asi na Petra, bych řekl. Tak, prosím, to jako do těch retro gamesplayů asi jako moc netahejme. Já jsem s Manim teď vzal karty a sebral jsem a přečetl jsem si potrubní poštu. Teď vlastně musím projít tím prvním rokem a zjišťovat, co se teda děje a neděje. Jinak v podstatě to Grim Fandango, mimochodem asi bychom mohli říct, že Fandango vlastně je druh tance, tak jako by se dalo říct flamengo a podobně, tak od toho je i Fandango. Grim samozřejmě znamená pochmurný. Původně se ta hra měla jmenovat Deeds of the Dead, ale vlastně management nebo vedení společnosti nesouhlasilo s tím, aby v názvu hry se jako přímo takhle otevřeně mluvilo o smrti. Mm-hmm. Ale evidentně jako malovaný kostlivec na obalu až tak nevadil. Ta stylizace spadá do takového toho mexického svátku mrtvých, kde se všude nosí lepky a ukazují se lepky a kostlivci a tak dále. Je to velmi vydařená stylizace, ale táhne i z filmu jako je Casablanca a z takových těch jako klasik, z takových jako noárovek skoro až. A když to vyšlo, tak kritika z toho samozřejmě byla patřičně nadšená, ale hráčsky nebo spíš jakoby po stránce toho komerčního úspěchu to žádný velký úspěch nebyl a v podstatě to předznamenávalo takový ten úpad nebo úpadek teda klasických adventur od LucasArts. A v podstatě komerční neúspěch Grim Fandango se postaral o to, že nikdy nevyšlo třeba Full Throttle 2. A ještě mám takový dojem, že ještě něco dalšího tam bylo zaříznutýho díky tomu komerčnímu neúspěchu. Mm-hmm. A což je velká škoda, že ten komerční úspěch tam vlastně znamenal de facto i to, že já se teď snažím najít cestu do garáže, teda, jo, kdybyste náhodou se ptali, proč tady tak pobíhám tím opravdu hezkým prostředím. Komerční úspěch možná byl i důvodem toho, proč to Lucasové potom nedali nikdy k dispozici už tu hru, že je potřeba sehnat si původní hru s tím, původní hru, jako abyste ji mohli hrát. A zároveň, že s tím tady nikdy neudělali jako pokračování, už jsme tady mluvili o tom, že Tim Schafer teď ohlásil vlastně na týhletý E3, tak ohlásil remaster. A což trošku skřížilo plány partičce moderů, který se to dlouhodobě snažili dát do Hi-Resu,
ale povedlo se jim tuším předělat zatím jenom postavu právě toho Manny Calavery a teď jim ten Tim Schafer tak trošku jako zkazil náladu. Hele, tady je tyho výjezd do Land of the Living. Takže jako... Jasně, a tam v koutě se dostaneme potom zase kousek dál. Jinak, jak asi vidíte, tak vlastně ta pozadí jsou předrenderovaná, na nich se pohybují polygonové postavy, co je docela zajímavý. Ten engine je v podstatě Jedi engine. Sith engine, pardon. Ano. A který byl teda přejmenován Grim Engine, byli Grime. To se omlouvám, ale když se objeví Glotis, tak to je prostě... To je jako když se objeví Karel. Něco podobného. Tato potvora se by měla stát mým řidičem, k tomu ji teď musím přinutit, i když ta řidičem není. Že... Je to vlastně démon, který byl vyvolán, aby sloužil za jedním jediným účelem. Mm-hmm. A... Glotis. No, to se samozřejmě dozvíme tady v průběhu všech těch dialogů, kterých je tam opravdu hodně. Je tam, myslím, asi 7000 řádků dialogů. Ty bláho, no, to není ta malá hra. A samozřejmě 7000 řádků velmi vtipných dialogů, protože je to Tima Schafera, ten umí ten humor dělat ty vtipný dialogy. A samozřejmě jsou i ty repliky velmi dobře podaný, protože na tom spolupracovali někteří velmi známí herci. Hele, když jsi u toho, kdo na tom spolupracoval a nespolupracoval, tak tě přeruším, protože jestli existuje něco, co možná proslavilo Grim Fandango i u lidí, kteří to nikdy nehráli, tak je to hudba. Hudba od Petra McConnella, která je naprosto fantastická a doufám, že přes naše kecání aspoň trošku slyšet. Protože Peter McConnell tam výborně použil mexický motivy společně s jazzovkou. Tak, on se nechal inspirovat Benny Goodmanem a dalšíma velkýma umělcema. A vlastně ten soundtrack byl tak dobrý, že vlastně vyšel i separátně na CDčku. Ano. Byl zařazený takový od toho Best of LucasArts Music, co svýho času vyšlo, pochopitelně. Tak, teď počkej. Se vám říká, že je příliš velký, takže nemůže být mým řidičem. Ale já si myslím, že není velký, ale ty auta jsou akorát moc malý, ale že to přece vůbec nevadí. A já zatracený kompakty, ty jo. Tak, už se dostáváme pomalu k tomu, že Glotis bude chtít být Mannyho řidičem. Jen to chce trošičku poupravit. Trošku poupravit auto, ale musíme taky získat pracovní povolení vlastně od šéfa, což je hrozně těžký, protože sekretářka pořád říká, že šéf je busy. Jako všichni šéfové. Tak. Teď jsme dostali teda papír, který musí šéf podepsat. No, ale tak nebude to problém, protože tady tohle to si myslím pamatuje každý. Nebo kdo to hrál tehdy. Všechno je tady příliš malý, tyjo, to říkám taky. OK. Tak, už máš? Už mám papír, teď papír. Musím jít nechat podepsat. Nerudným šéfem. Odsaď musím dostat hlavně, dobrý. Tak. Že pozadí vypadají slušně a v jakém rozlišení to běží? Tohle to je, řekl bych, dokonce 320 na 200. Ne. Ne, to je 640 na 480. Na těch postavách to teda až tak jako vidět není, to bych si tipnul, že to možná... Každopádně nepodporuje to widescreen. Tak, Evo, potřebuju, abys tady šéfik podepsal... Ten papír. Jestli pamatuju dobře, tak špičatý závorky přeskakovaly dialogy v lukasáckých hrách. No a šéf nás nechce vidět. Možná zítra. To už bude pozdě. V tom případě si musíme pomoct sami. Je to přece jenom adventura. Vlez do toho výtahu. On nechce vlíct do výtahu. Tak. Jinak, co se týče toho vývoje, tam vlastně Tima Schafera jsme tady zmiňovali už mnohokrát v souvislosti s různými hrami. No hlavně jsme tady, nebo já jsem tady hrál Day of the Tentacle. Yes, to je, tyjo, jako mám pocit, že máme nějaký šefrovský období. Ale tak jako každopádně hodí se to, když se teďka blíží ty dušičky a remake. Dneska je vlastně Halloween, ty bláho. Tak. To jsme to trefili, co?
To je náhodička. My jsme tak dobrý, nám to tak jde. Hele, tady zrovna prostě mexická slavnost mrtvých. Ale tam ještě tam nepůjdeme, protože nebudeme zakysát hned na začátku. Každopádně Tim Schafer ten talent k psaní praštěných vtipných dialogů skutečně má. On vlastně původně chtěl být spisovatelem. Měl vlastně několik takových velmi úspěšných zářezů, ještě když byl na škole. Ale tak trošku se toho úspěchu zalekl a nakonec změnil obor na počítačovou vědu, což mu po nějaké době... Děkujeme, Time. Tak, přesně tak, což mu po nějaké době vysloužilo místo u LucasArts. Mm-hmm. A tam samozřejmě teda vlastně původně Lucas Games a tam teda vlastně dostal volnou ruku při navrhování Day of the Tentacle, Full Throttle. A tak vlastně on potom chtěl přijít s dalším scénářem, kde vlastně chtěl udělat něco úplně strašně úchylného. Mm-hmm. Jo, mimochodem, my můžu tě vyrušit, ano? Teď právě jsem v šéfově kanceláři a nastavím počítač na to, aby odpovídal automaticky na volání své sekretářky. Pro boha, Evo, prostě ty papíry podepiš za mě, mám moc práce. A tím pádem dostaneme velmi brzo povolení pro Glotise, aby řídil auto. Výborně. V LucasArts, Lucas Games, když tam Schafer nastoupil, tak si ho vzal pod křídla Ron Gilbert, autor Monkey Islandu, další hry, a hodně tam Schaferovi teda pomohlo a hodně si sedli. Zároveň ale Schafer se tam nedostal jen tak, že by přišel na pohovor, ale poslal naprosto neuvěřitelný, necudný CVčko, který bylo kreslený formou komiksu. Hlavně jakovýho komiksu, který by nakreslilo tříletý dítě. A ve kterém bylo něco jako, já stojím tady, toto jsou kanceláře Lucasfilmu, tam je tady ten domeček, to je Lucas Games a tam chci pracovat, protože jsou tam všichni skvělí lidi a já jsem taky skvělý a tak podobně. Dá se to dohledat samozřejmě na internetu a jako je vidět, že Tim Schafer se toho nikdy nebál. No a každopádně on, když potom dostal volnou ruku při tvorbě dalšího projektu, tak si řekl, že chce udělat něco fakt strašně úchylného, něco, co bude kombinovat noirové filmy s nějakým folklorem a dalšími prvky. A tak v podstatě vzniklo Grim Fandango, ale neobešlo se to teda úplně bez problémů. Ta hra a scénář té hry byl neustále přepracováván i během vývoje. Hmm. Ta hra stála tuším 3 miliony dolarů, což jako bylo tehdy docela dost peněz na vývoj adventury, že jo, která prostě jako v Lucasech asi byli zvyklí, že adventury stojí třeba jenom stovky tisíc dolarů, protože tam na to mají ten tým a mají tam ten engine, ale najednou tady úplně změnili všechno, co mohli změnit, takže se to prodražilo. Podívejte se, jaký je Many Gentlemen. Tak a už Glotis dostal svoje povolení a předělává si auto a Manny nastupuje ve svém pracovním úboru. Jak by se vám líbilo takhle chodit do práce s kosou? Výborně. Já si pamatuju vlastně v době, kdy to vyšlo, tak Grim Fandango bylo na obálce Score. Mm-hmm, mm-hmm. Pamatuju si i ty artworky. Já jsem tehdy, asi rok po vydání, jsem hrál demo, ale vlastně ta angličtina, která je tam použitá tím, že se tam občas i míchají španělský výrazy a tak dále, tak je taková poměrně pokročilejší, takže jsem tehdy z toho moc neměl. Každopádně ty artworky mě neuvěřitelným způsobem zaujaly. Jako musím říct, já tohle si vůbec nepamatuju. To je taková, skoro bych řekl, jako šefrovina. Já ti nevím. To vypadá fakt divně, tohle. Kosu? Máš nemám kosu? Nemám kosu. To je takový lehce i jako Monty Pythonovský, bych řekl. Ale co to je? No, nic se nehoď, pokračuj.
Tada! A co s tou kosou mám udělat? Setní nebo žáka? Ježíši. Já jsem z toho teď měl úplně jako panický záchvat, co to sakra je, protože jsem fakt vytěsnil úplně z paměti, že něco takového v té hře bylo. A teda, jako potom je jasný, že zrovna tenhle člověk udělal Psychonauty. Jo. To... Ty bláho, ještě pořád mi tluče srdíčko. No. No jo, já jsem takový citlivý kluk na tohleto. All in nám tady píše, že postavičky vykradly od Tima Bartna. Ne, ne, postavičky vykradly Mexičanům. Tak, odešleme dalšího chlapíka na cestu do záhrobí. Today is the first day of the end of your life. No jo, no. Život, vidíš, ono to sice bylo v intru, ale my jsme to nezmínili, že vlastně každého zemřelého čeká čtyřleté putování proto jsou, to je pravda. Zemí mrtvých. Mm-hmm. A podle toho, jak byl v životě hodný či zlý, tak takové dostane benefity na cestu. Ty, co byly nejhodnější, tak tam jedou přímou linkou, prostě mrtváckým pendolínem. Ano, ano. Ty, kteří to trošku jako v životě podělali, tak jsou zalitý v rakvi do betonu. No, a pokud má člověk fakt pech, tak dostane elegantní vycházkovou hůlu. Je pěkný, že oni vlastně jako Manny není jako nějaký hrňa, to je prostě klasický úředník, že, tak, který... Tak. Který ho nemají šéfové rádi a on chce lepší život. Tak, a jedeme. A jinak samozřejmě tím, že Manny je úředník, tak vlastně tam má i nějaký bonusy a provize navázaný na to, jak dobře zachází s klientama, což je teda samozřejmě problém, když se mu tam záhadným způsobem furt objevují samý sígři a... Ježišmarja, další démon, tyjo, na pochodu. Asi nás nemá rád moc. Jo, to je chlapík, který tady obsluhuje potrubní poštu, jako jak je vidět. A někdo mu tam asi hází flašky od piva. Jej 84 se ptá, na jakém hardwareu to původně běželo, jestli 486, já si myslím, že jo, to už chtělo pentiáka, ne? Možná pentiáka, ale jako určitě to nebyla 386. Tím jsem si jistý, protože jsem tehdy měl 386. I v roce 98. Zatímco ve Skore a... My bychom se mohli vlastně podívat. V Levelu psali o pentiácích. Máme tady... Ano, tada. Kus historie. Historický level, který má na obálce Populus, The Beginning, rozsáhlé téma o 3D akcelerátorech. No. Mimochodem zmiňují tady i Trespasser, který jsme tady už před časem také hráli. A tady je tam ta Lara Croft v tomhle, ne? Nebo není? V tomhle myslím není, ale jsou tady samý takový jako pěkný věci, ty, ono to zůstalo včetně katalogů. Media Shop, chraňte své oči, kupujte si Hitachi, například. Jo, Český softwarový Express a všechny tyhle ty úžasné věci. Kdo psal recenzi tehdy, prosím, dělá toho Grim Fandanga? Péťa Bulíř. Kolik tomu dal? 8, pokud vím, já se k tomu hnedka dostanu, ještě se musím tady prokousat přes Jardu Jágra. Tak... Hromada letáků, jo, tohle z toho prostě samý reklamy. Mm-hmm. Já tady mezi tím si od klauna nechávám kroutit zvířátka. A nechal jsem si ukroutit červa tuším, což nebylo až tak těžký, ale potom jsem si nechal ukroutit Roberta Frosta. Čekat. Já se na chvilinku jenom tady přepnu na kameru. Tak, takhle můžu ukázat recenzi na Grim Fandango. Mm-hmm. Jsou tam i nabídky nějakých hustých joysticků. Tak a si můžeme klidně kousek z recenze přečíst. No, určitě.
Mimochodem je tam krásný perex, Buenos Dias, el mejor aventurero juego de este año llega. No. Nejlepší adventura tohoto roku. Tak, skutečně Petr tomu dal osmičku a hele, minimální hardware Pentium 100 a 16 mega paměti. No, ty bláho. Doporučený dokonce Pentiac 233 a 32 mega paměti, tyjo. Běželo to na Windows 95, 98. Tak. Samozřejmě tady zmiňuje, zapomeňte teď na všechny Indiana Jonesy, Darth Vadery nebo Sammy a Maxi a soustředte se pěkně na zcela nevšedního hrdinu, který je mrtvý. Není to překlep, váš hrdina je opravdu mrtvý, stejně tak jako všech ostatních 55 postav, které během svých trampot potkáte. Takže už rovnou víme, že je tam i značné množství různých NPCček. Tady ten clown třeba je to klasická adventura, že jo? Ale to je dobrý, jakoby, kdyby Petr psal již recenzi na Dark Souls, že si by taky začal. Jako, nechte se překvapit tím, že váš hrdina je mrtvý. Opravdu mrtvý, skutečně. Tak. Tak co tady ještě? Tak, jinak tady v podstatě popis, co jsme právě teďka zmiňovali. Vzal jsem si bagetu, jsem hotový Pařížan. Aha, le baget. Tak. Hele, člověče, tady na celý první stránce je rozepsaný příběh. To se tehdy spoiler dělalo. Alert trošičku. Normálně poslední odstavec, že jo? Jak se to tehdy dělalo? No jasně. Odstavec, tam se dočetl všechno zajímavý a když ti přišlo, že je to dobře napsaný, tak si přečetl i zbytek recenze. Tak z každého roku vám bude k dispozici vždy jen jeden den, který je shodou okolností vždy slavnostním dnem smrti, kdy do ulic vyrazí průvod jásajících kostlivců, z nichž někteří mohou během posvátných 24 hodin navštívit své žijící pozůstalé. V tomto jediném dni toho však zažijete opravdu hodně, protože LucasArts zkrátka nejsou žádní břídilové. Svět Grima Fandanga je velký, žijící svým vlastním životem, do kterého vy se svou maličkostí zasahujete. Tento svět je obrovský, místy cynický a ponuře temný, aby v zápětí exceloval neopakovatelným černým humorem, ke kterému koncept hry doslova vybízí. No, sám bych to neřekl líp, ten Petr to byl talent. A autoři se nechali velice šťastně inspirovat mexickým folklorem, takže nejenže namluvené dialogy zní legračně, ale ještě vám do toho hraje nefalšovaná mexická kapela. To ano, to je ten Peter McConnell, o kterém jsme už mluvili. Já jenom tady pro ty z vás, kdo neví, co dělám, tak jsem naplnil dva červíky gumový tou tuhnoucí směsí. A moment. A jak se tady byl takový ten týpek, který si stěžoval na to, že mu lidi posílají dolů různé flašky od piva, tak já budu ještě horší a pošlu mu ty dva červíky naplněný. To, co hra po této stránce, myšleno po grafické stránce, nabízí, se totiž jen tak nevidí. Tuny perfektně nakreslených lokací a top zábavné animace dodávají hře punc opravdové nesmrtelnosti. Bohužel hra je v některých místech nepřiměřeně obtížná a společně s nepřehledně řešeným inventářem ve vašem saku, později vojenské uniformě, další spoiler, vám připraví mnoho zdánlivě beznadějných situací, proto v příštím čísle můžete očekávat vyčerpávající návod. Aha. To mimochodem, to bychom mohli připomenout, že jako Petr Bulíř byl neuvěřitelný přeborník právě v dohrávání her, v psaní návodů. To je pravda, no. Měl dokonce i tu telefonní helplinku. Ano. Tak co dodat? Snad jen, že Grim Fandango je adventura jako řemen, převyšující své současné konkurenty ve všech směrech. Je to hra pro zasvěcené fanoušky s výrazně posunutou hranicí vkusu. Je to hra pro ty, kteří mají rádi střeštěnou, ale přitom velmi inteligentní a promyšlenou originalitu. A možná to je i hra pro vás. Adios, amigos. No jo. Tak, hele. A už to jede. Jeden červík. To je ošklivý. No jo. aj, to se stane špatná věc. A je to háj. Tak, máme tam jednu kapalinu, teď tam pošleme druhou kapalinu.
myslím, že to už to potrubní pošta nerozdejchá. Ty jo, kdo z vás si pamatuje potrubní? Ty, já jsem nikdy neviděl fakt si potrubní poštu. Mají v některých velkých obchodňákách, mám takový dojem, v nějakým v Globusu. Fakt? Myslím, že jo. Ale neskoušel jsem tam teda jako nacpat červě nebo něco takového. Čekaj, já musím zase odejít z místnosti. Vlarosa se píše, co ten Broken Age, vyjde to vůbec někdy? No, první no, část vyšla. Asi to vyjde. Tak někdy to asi vyjde. Tak, telefonní helplinka, to jako když jsem nevěděl, jak dál, tak si zavolám o návod. A zvedne to Petr Bulíř. No, no tak to dřív fungovalo, tak ono jako to bylo někdy okolo toho roku 97-98, kdo tehdy měl internet. Tyjo. No to jako víceméně, jsou takový, kteří... Já jsem o něm slyšel. Přesně, že o něm slyšeli, ale... Tak, oči, já potřebuji víc sen, tuším. Nechce si Pája udělat podobnou linku pařanské pomoci na Legend of Grimrock? Ale už máme ten internet právě. A tady už jsem tomu chudákovi démonovi zašvihl jeho potrubní, systém potrubní pošty, tak to jsem neudělal asi moc dobře. Z toho nebude mít moc velkou radost. Jo, tady potřebuji hasičák. Nech toho. Já si ho vezmu, jakoby nic, jo. Tam. Oh, prostě. Manny ho tady nemá nikdo rád. To je divný. Tady je v rubrice Retro Tomb Raider 2. Aha, tak asi jsem Honzu ztratil, stejně jako Honza ztratil mě, když jsem se díval do levelu při hraní Tomb Raidera. Ne, jako tady se retro dělalo tím stylem, že se vzala přesně rok stará hra. A to už je retro. Holdy, dřív byl ten vývoj grafiky a technologií tak rychlý, že během roku to všechno zastarávalo. Tak, takový ty walkthrough v podstatě. Teď nezavře ty dveře. Výborně, takže já se na nich krásně dostanu. Tak, samozřejmě nemyslete si jako, že bych se to tak dobře pamatoval, ale poctivě jsem se podíval do návodu předtím, než jsme to rozjeli. Ty, já to je prostě vypadá to skvěle po těch letech. No právě já si říkám, jakoby, jakým způsobem oni to teda chtěli remakeovat, krom samozřejmě toho, že to vyženou do vyššího rozlišení. To oni říkali, jako, že právě to má být ono, no. Že to nebudou remakeovat nějak jako zvlášť, aby to fungovalo třeba widescreen. Ale to znamená, že oni vlastně tím, že jsou ty pozadí předrenderovaný, to je budou renderovat znova, to pochybuju, že by měli no, ještě... Možná upraví ten, no, to je vlastně pravda, no. Hele, teď jsem se dozvěděl něco o té Mercedes, kterou chci dostihnout, protože mám pocit, že je to jediná naděje v mém smutném mrtvém světě. A už zase, hele, se jede do akce. Dáme tam tu animačku na chvíli, jenom. Oni jsou vtipní. No, to jsme my, nejsme animovaní. Hra. Buenos días. You're not the nurse? No. You're not here to give me my medication? No, but I am here to ease your pain. Guess they couldn't save me, huh? No, but there's still a chance you could save me. That's a lot of responsibility, Mr. Calavera. What makes you think I've been all that good? Miss Colomar. Meche, please. Meche, I can see it in your face. And in your file here, where it says you're entitled to a first-class ticket to... Nowhere? What? Did I do something wrong? Not according to your bio. It was spotless. At least the part I read was. I'm not sure I like the implication, Mr. Calavera. Are you sure you're Mercedes Colomar? Yes. Setkání s Mercedes. Hm.
Jinak, co jsem tak studoval pozadí toho vývoje, tak dokonce oni používali při tom dabingu nějakou tehdejší poměrně pokročilou technologii na sledování vlastně pohybu úst těch dabérů, aha, což potom převáděli přímo na animace té textury. Takže v podstatě se jednalo o takovou jako původní verzi toho současného lip-sync, mm-hmm, a podobných technologií. School-sync. School-sync, tak. No, svým způsobem to vypadá jako i velmi, velmi bizarně, když si uvědomíte, že se jedná o kostlivce a o lebky, který teda se pokouší o nějakou artikulaci. Jo. Takže jako tam určitě musela být nějaká výzva v tom ohledu, že tím lebkám mrtvým museli vtisknout nějakou osobnost a aspoň nějakou základní mimiku. Ale je zajímavý, že teda nemrkají. Jako teď probíhá vtipný dialog, kdy se Manny snaží zjistit, jestli Mercedes udělala něco špatného v životě, aby jí teda jako mohl odeslat nějakým jako horším způsobem, ale ne, prostě ani brouka nezašlápla, daně neplatila kvůli tomu, že nikdy nevydělala tolik peněz, aby z nich měla platit daně. Takže je to opravdu čistá duše, čistá mrtvá duše. A teď teda asi jako na ní musím najít nějakou špínu. No a tady právě v tenhle ten moment se to překlápí do takový tý noirový detektivky, kdy prostě to vždycky začíná tím, že tam, no, že se do toho zamotá ženská. To je prostě taková ta klasická premisa tohohle toho žánru. A bacha, šéf, jo. A jako když Poláček vyleze z kanclu. Mm-hmm. Jenom ta čukřínka na čele mu teda jako trošku chybí. Ono se to provalilo teda všechno. No tady to je ten vzorňák, že jo, takový ten, který jako má ty nejlepší výsledky. Domino, hajzl, pod pohledu hajzl. A když by na vás ta angličtina byla moc, jako to mluvil Honza ze začátku, tak se poflakuje po internetech i čeština, která se dá doinstalit jako český titulky, ale neskoušel jsem ji, takže nevím, jak má dobrou kvalitu nebo nekvalitu. Nicméně, vzhledem k tomu, že je to tak legendární hra, tak věřím, že se ten překladatel jí pěkně opečoval a dělal s ní to nejlepší. No, tak Mercedes, nebo já jsem to pochopil dobře. Co na chatu? Děje se něco? Šéf prý vypadá trošku jako Hitler. Každopádně proběhla tady debata o tom, jak se vlastně dostalo do Čech internet. Poprvé ho snad měl nějaký řezník z Prahy, pokud si pamatuju. Já vím, že jako Ondřej Nev o sobě dlouho tvrdil, že on je jako otcem internetu, pak přišel Ivan Lukačovič, Ivo Lukačovič, a začal o sobě tvrdit, že je otec internetu českýho teda. Pak Daniel Dočekal, myslím, o sobě taky jako tvrdí, že je otec českýho internetu. Je jich pár, který se o to tak nějak přetahujou. A potom Franta Fuka je takový goblin českého internetu. Tak máme spoustu trolů. Já tady musím prokecnout toho strážce, který mě hlídá, tady mám zaracha, víš. Jo, takhle. Protože jsem dělal jako spoustu divných věcí. A teď si nejsem tak úplně jistý, jak ten dialog má pokračovat. A. Salvador Limones. Už to jede. Jinak ještě by se možná dalo zmínit to, že během vývoje té hry, protože se jednalo o zlatou éru CD-ROMu, kdy stále ještě pokračovalo takový to megalomanství s tím, že když teďka můžeme narvat na CDčka několik set megadat, tak to prostě uděláme. Tak oni museli neustále testovat, jestli to načítání těch scén a modelů z těch CDček bude plynulý. Takže ty buildy prostě vypalovaly
plný. Jako vypalování v roce 98-99 bylo něco neuvěřitelně specifického. Myslím si, že si to ani jako někteří nedokážou představit. Jednorychlostní CD vypalovačka asi takhle velká, neměla vyrovnávací buffer, takže se prostě okolo ní chodilo po špičkách. Ideálně se nechávala prostě jako zavřená prostě 3/4 hodiny v nějaký místnosti, aby náhodou prostě jako nedošlo k nějakému problému. A jakmile prostě tam jenom třeba trošičku poskočil hard disk a nedodal ty data včas, tak prostě vypalovačka nevypálila v podstatě nic. Jenom dodám, tak jsme zjistili, že právě jako oddělení smrti je skorumpované, že tam sedí sami korupčníci a skorumpovaný, ale že existuje Lost Souls Alliance, což je undergroundové hnutí, kde sedí i Eva, sekretářka šéfíka, a že ty se snaží jako zjistit, přijít na nápravu nějakým způsobem. Tak, a já mám počkat, no já nevím, jsem zase nesledoval, takže open... Tak, co mám udělat, aby jsem vám mohl pomoct? Potřebujeme nějakýho posla, který by doručoval zprávy mezi jednotlivými buňkami undergroundové organizace. A bude to holub. A teď, přátelé, jestli jste se předtím pozorně dívali, kde jste naposledy viděli holuba? Díval se? Ne. Na střeše. A tomu se tady i píše. No. Geniální. Teď takže prostě první velký úkol, aby jsem se cítil jako opravdu, že konečně jsem součástí něčeho většího, je přinést holuba. Bývalá revolucion, ano. A já teda samozřejmě naštěstí jsem si předtím už vzal tu... Sakra. Vzal jsem si tu bagetu, takže s holubem by to mělo jít. Víš, co je zajímavé, jak se vlastně ty adventury od té doby vůbec nikam neposunuly. Je úplně jedno, jestli prostě to je Grim Fandango, Siberie, nebo prostě, i když máš současný Broken Swordy a tyhle ty věci, tak vlastně je to furt úplně to samý. Jako nemáš tam nic navíc. Já netvrdím, že je to špatně, ale to je prostě žánr, který podle mě asi jakoby nejvíc zůstal u toho původního konceptu. Je to tak, no. A potom jako o to víc vyniknou všechny ty hry, které jsou neobvyklé jako právě Grim Fandango. Tak. A ono to i nestárne, i když se na to dívám dneska, a není to nějaký půzení nostalgie, který by mě nutilo tohle říkat. Tak mám pocit, že ta stylizace je pořád tak zajímavá, že se na to člověk rád podívá znova a znova a znova. A rád si to znova a znova zahraje. Nejspíš díky tomu právě má smysl udělat ten remake, protože vlastně, když by si vzal nějakou jako standardní mysteriózní adventuru, tak je to takový, čím by vlastně dneska zaujala. Tohle to má možnost tím vizuálem trošičku zase vyčnívat z davu. Jo, rozhodně. Tak tady máme kus nějaký divný zelený věci, která vypadá jako kotvička, jako kotva. Tak. A tamhle máme ještě boxovací pytel, ale teď nevím, jestli se k němu dostanu. Jo. A tady padnul dotaz, jestli se ten pan napravo živí hraním her, ale já nevím, kde je napravo. Z jakého pohledu? Tak. Teď tady spadly tuším zuby. A takový ty boxerské, jak jsem říkal, ty vycpávce, co si dáváš do huby, když se jdeš někým mlátit. Tomu se říká taková ta vycpávka, co si dáváš do huby, když se jdeš někým mlátit, nevím. V pořádku. Vypadám jako boxer? Já ne, ale vypadáš jako člověk, který to hrozně moc ví. Dobře, tak promiň. To nevyšlo. Tak, teď máme něco, co vypadá jako kotvička, a máme něco, co se dává do huby, když si Honza olejník s někým rozbít hubu. Tak, teď vezmeme to, co vypadá jako kotvička, a přiděláme to na lano, tuším. Se k těm holubům taky nějak musíme dostat, že jo? A co je to? No to je holub, ale tak je to kostra, že jo? To je to milý. Tak, už se upřesnilo, jako kdo z nás je napravo? Ne. Tak.
A hop. A... Výborně. Jako je to docela adrenalinový sportovec, nemeny. Ale on nemůže umřít, že jo? Tak no je, jasně, on je mu to celkem asi. Je hezký, jak jsou udělané ty animace i pro jako poměrně komplexní pohyby. Mám takový dojem, že jako dnešní adventury, jak spíše jdou na takový ten nižší budget, tak by tam byla zatmívačka, objevil by se na druhé straně. Jsou ty 3 miliony, ale tady jich je. Výborně. Prý se to jmenuje chránič zubů. Dobře. Díky za upřesnění. Je, samý normálně kostění holuby. Tak. V bílém tričku. To je šedivý tričko. Tak to seš ty? Mm-hmm. Aha, dobrý, tak jdou po tobě, ne po mně. Jura. Co na to mám odpovědět? Pravdu, nic než pravdu. Hraním her se může živit leda tak PewDiePie a tyhle ty jako top class youtuberi. Ale já se živím tím, že dělám publishing her a přiživuju se tím, že o hrách občas píšu. Tak, a teď potřebujeme dostat to holuba nějakýho. Hele, uděláme to tak, že gumový zvíře od klauna jsme dali tady do misky a ještě tam dáme tu bagetu, kterou jsem prozíravě vzal. A koukej, tyjo, to bude frmo normálně. Je zajímavý, že mrtvý holuby potřebuje už rád. Tak to, to nezapomeneš, že? To je instinkt. No, to je... no tak, ale už jdou na to. Jako tohle by jsem v Hi-Resu chtěl vidět. Jo, to je... A teď to bouchne, ale počkej, až to bouchne. A už je to vyplašilo. Ten šefr si prostě tu absurditu užívá ze všech všudy. Díky tomu... se můžeme tady dostat k trubce a vzít si vejce. To je vejce jako s holubem vevnitř. Mrtvý holuby. No, ty jo. Absurdita prostě na maximum. No. Je tam určitě něco takového Monty Pythonovského. Jako ty, ten člověk byl je fakt geniální, že i... Víš, jako, že to není takový to použijte psa na zásuvku, abyste jako dostali jasně koště, ale... Že všechno to dává smysl v rámci té absurdity. Jak přistoupíš na tu absurditu, ano, tak je to v pohodě. A úplně se mi vybavila ta scéna z Monty Python, co to měli za film, Smysl života, ano, kde na konci přijde smrťák, že jo? A přijde si pro lidi, kteří jedli, myslím, lososa, a všechno je to otrávilo a tak jako si je sebou bere teda do podsvětí a pak se jeden z toho hloučku ozve a říká, já jsem ale lososa neměl. Aha, ups. Tak, je to, já jsem vlastně tuhle hru měl tehdy i rád kvůli tomu, že jsem měl takový to pračetovský období. Mm-hmm. A hrát za smrt vlastně pračetov, tak to mi hrozně jakoby sedlo a potom a hrozně jsem chtěl takovou hru. No, hele, ty druhý Discworld bychom možná mohli potom někdy nahodit v rámci nějakých adventur, což? To bychom klidně mohli, no. Já teď potřebuji hlavně najít vazelínu, která tady někde je, aby jsem... Čekat, co si já teď myslím, tuším, mám naplnit to, ne? Jo. Teď to zavazelínujeme. Great for dentures. Tak. Dobře. A teď půjdeme zpátky do toho, do podzemního sídla. Ty jo, neseknul se nám čet? Nevím, asi lidi jako vyplašeně na to koukají, co to sakra je a vůbec netuší. Dívej si, ježišmarja, umíš se cítit, ten Dobrovský s tím volejníkem se úplně zmláznili. Jo, dva herní důchodci to vzpomínají na nějaký starý relikvie. Čekaj, já to teď nevím, jak se mám sakra dostat do podzemního sídla. Aha. Jo. Agent Clover and two guests. Tak a jestli se vám to dobře, tak teď bude už následovat přesun do další lokace, protože vajíčko... Kde je vajíčko? Vajíčka. Máme tady mistrovi, aby si z nich udělal, jak tam má ty nákresy, blueprinty.
need an entire army of winged messengers. Our revolution can spread now across Agent Calavera. Doufám, že k tomu teď hraje nějaká jako nádherná hudba. Vítězná. We need your dental work here to access the computer. Tak jasně, to jsme už udělali a tady dáme zuby Evě. Aha, nedáme. Jo, jasně. Manny, this looks like a perfect impression. We can use this as a mold to make a fake set of teeth. Good work, soldier. Tak. You are a friend of the Revan. Now? Now si přepneme zase zpátky do hry. You must go to the town of Rubacaba, my friend. If you want to find your lost soul. How do you know where she is? I don't. But everyone who wants to get to the Ninth Underworld must cross the Sea of Lament, and therefore must go to Rubacaba to get passage on a ship. As long as you get there before she does, you'll find her. But it may be quite a wait. I'll wait as long as it takes. Manuel, are you in love with her? Love? Love is for the living, Sal. I'm only after her for one reason. She's my ticket out of here. Some tunnel. I'm all the way to the edge of the petrified forest. Tak, já budu mluvit teď chvíli bez obrazu svého. Jsme ve skamenělém lese. A máme tady brečícího Glotise. Co se to děje? Glotisi, kamaráde, proč pláčeš? Manny, och Manny, oni mě vyhodili. A mě taky, kamaráde. Ty tomu nerozumíš, Manny. Byl jsem stvořen pro ten jeden job. A to jediné mě naplňovalo. A nemám srdce vedle toho ještě. Vytrhli mi ho a hodili ho do lesa. Ups. No. Výborně, Glotisi. To se ti teda fakt povedlo. Takže musíme najít, ach jo, Glotisovo srdce, aby jsme ho zase probrali. Je. Asi tak jednoduchý to nebude. Takže jsou tady bestie, nemrtví, pavouci, nebo co to je. No dobrý, tak není tak úplně mrtvý, jenom spí. Je to démon ostatně. Tak. No tak si to srdce vezmeme, ne? Ne, nevezmeme. No, tak Manny, je tam nějaký pabouk. Manny má možná arachnofobii, stejně jako já. No, tak vždycky, a to je prostě jako takový příjemný pocit hrát to s tím modem na myšoidní ovládání. Že člověk může lítat s tím kurzorem po celý obrazovce a hledat teda nějaký aktivní bod. Jo. A, aby zjistil, jestli to teda funguje nebo nefunguje. A. Zatímco předtím, že musel chodit po okolí, tyjo, a čekat, až se tam Mannyho lebka nakloní napravo, nalevo, dopředu nebo dozadu. Já tuším, hledám něco, čím by se mohlo to srdce schodit. Tak a tady odsaď se asi jen tak nedostanu. Hledá, že by tam byl nějaký kámen v tom závalu? Uvidíme, ale myslím, že mi to řekne totéž. A hele, tady už je taková tyjo, pozůstatek Full Throttle a předzvěst Brutal Legend. Jo, to vozítko. Ale. Nevytrhne. Jinak myslím, že jsme to tady nezmiňovali v podstatě tím, že Lucasové odsouhlasili Grim Fandango, tak vlastně zařízli jiný projekt, adventuru ze světa Star Wars. Opravdu jo? Mm-hmm. Ty jo. Ale měla to být v podstatě taky trojrozměrná adventura. A já teda, vzhledem k tomu, že byla zaříznutá... Mm.
Vzhledem k tomu, že byla zatíznutá jako hnedka na začátku, tak v podstatě se o tom asi ani nedá dohledat, jako co to mělo být. Chytrák. Takhle se řeší problémy. Přesně, tak ještě můžeme z té hromádky vzít něco, co tam hodíme. To potřebuji na to. Aha. Moment. Takže máme kost, tak ji zkusíme chytnout, třeba to jako... Nejde to. Ty a ty pavouci okolo jsou fakt docela nepříjemný. Já jsem fakt arachnofobik, jo. Se k tomu vždycky hrdě přiznávám. A mám problém i s reprezentací pavouků v počítačových hrách, zvlášť, že to v dungeonech a mají třeba jako 2 metry, tak to je úplně to je špatný. Ale ty nejsou skuteční. Ty jsou zatraceně skuteční. Kdybych tady ti udělal něco... Ty vole! To tečku. No, ty jo, tak se obávám, že tady jsem tak trošku ztroskotal. Dobře, si to nepovolí a nepovolí. Tak co, hele, mám kosu? Mám kosu. Tip. A partní skládací kosa? Ne. Jo! Je to venku. No tak, tak. Kam to odlítlo, tyjo? Ale. Hledej kurzor. Tady. A přilítlo to až ke Glotisovi. Ray se ptá, v kolika letech to pán v červeném, to seš ty, Pavle, v kolika letech si to poprvé hrál a jestli si to pamatuješ na spaměť? 89, no tak v 19, v 18, v 19. A vrátil jsem srdce Glotisovi, na spaměť si to určitě nepamatuju. Co to bylo za rok, Pavle? 98, tak ti bylo 19. No asi jo. Ty bláho. To jsi narodil, viď? Moc vtipný. Tak tady bude zase animačka. Zkusíme se doplazit do druhého roku a tam to zařízneme, to už zase není až tak daleko. You had all the advantages. So how was this Calavera able to sneak in there and eat your lunch? Oh, now, Hector, you can't get too mad at Domino. That wasn't his fault. Oh, I can, Don. You should know I can get too mad, but not at Domino. After all, he wasn't in charge of this operation, at least not until now. Hector, no! Marigolds. Funny. For some reason, I was expecting tulips. Well, maybe Mr. Calavera, eh, Domino? Why don't you personally go down to the basement and escort him up here? The sooner he's sprouted and we can get back to business, the better. Wanna go for a ride? I thought you'd never ask! No, tak tam byla jedna... Teď odjedeme na autě, který se jmenuje Bone Wagon. Glotis prostě musí řídit. Kdo řídí? Teď nevím, jestli řídím já nebo Glotis. Glotis, doufejme. Tam byla jedna zajímavá věc. Jo, tam vlastně, když vystřelili na toho šéfa, tak si pravděpodobně většina lidí řekla, k čemu to je, teď je mrtvej, ten nemůže zemřít znova. No, může. A celý vtip spočívá v tom, že v momentě, kdy tu kostru prorostou rostliny a květiny, tak to je vlastně definitivní konec i pro nemrtvý. A byla tam ta krásná hláška, jako z nějakého důvodu jsem čekal, že to budou tulipány. A mimochodem, když se ještě vrátíme k té arachnofobii, tak super baníkovec tady píše, pamatuju si, jak se kámoška arachnofobička při hraní Doom 3 pozvracela, když tam narazila na nějaký pavouky. Ty jo, tak to už je jako silný případ. Mě jenom běhá mraz po zádech a chci je zabít. Jako, to chci ta i s normálníma pavoukama, který potkám v realitě, ale nejsem svině, takže je nezabijím, nechávám je žít.
Ale mám pár veselých historiek z pavouky, například z Afriky. Jo. Přál bych vám je. Tam jsou takový větší pavouci, tam co? Je jich hodně. Mm. Tak, hele, necháme Glotise tady vylíst na harmonizační zařízení, což je to, co tady právě vidíme, který pomáhá. Jo, už tam je, který pomáhá harmonizovat. A zase to zapneme, chudák, malej. No jo, no, ale tak. Aspoň z toho má řetí skáč. Tak. Vypínat to nebudu. Teď já nemám něco udělat. A už nevím co. Nehlasil se ten, jo. Tak. To je strašně zvláštní, ten způsob ovládání, tím, že vlastně oni jako na to naroubovali to ovládání myší a zůstalo tam ovládání klávesnicí. No. Tak vlastně ty teďka nějak posuneš dopředu a dozadu. No já tady ty pumpy, které jsou na tom stromě, tak musím synchronizovat nějakým způsobem. Jo takhle, a tím, že tam najedeš tím zatíženým... No. Takže dobrý, tyhle ty dvě snad co? Ne, já jsem je zase rozjel. Teď jsou dobrý? Co tady? Která dělá problémy? Jo, teď mám zastavenou támhle tu nahoře. Takže... Hop! A? Ne. Asi jo, dobrý. Paráda. Tak pojď, Klotisi. Teď už to harmonizuje tak, jak to má chudinka malinka. Klotisi se každý naučil mít rád v průběhu té hry, když vypadá jako takový hovado. Prej, co si myslíš o Spider-Manovi? Nebojíš se Spider-Manu? Ne, ten je jenom jako, víte? Ten neexistuje. A tyhle pavouci jsou taky jenom jako? Ty v té Africe, ty byly velmi reální. Ale i ty v té hře. Já vím, no. Ale Spider-Man ten přece není jako pavouk. To je úplně levý argument, tyjo, levý nápad. Ty jsi nekoukal na ten kreslený seriál, co? Nekoukal. On potom, jak vlastně dostal ty schopnosti tím, že ho kousnul pavouk, tak potom zmutuje v obrovského dvoumetrovýho pavouka. Ten Peter Parker. Tak to je špatný. To byly dětský seriály, na který jsem koukal, tyjo. Občas v noci nemůžu usnout. Já tady potřebuji slíst, myslím. A něco udělat. Tak. To je stejně parádní, jak se střídají ty úhly pohledu, viď? Tak ono, když si vezmeš, že kolikrát oni to museli přerendrovávat, no, ty znova to celé prostě vyexportovat. Vlastně používali, na to používali soft image, na to 3D modelování. Takže v podstatě stejný software, který používalo Industrial Light and Magic, jo, ILM, trikový studio Stena Winstona. Tak trošku to tady jako pokazíme tu dopravu. No, ona nám řekne, kam jet dál. Ta šipka. No tak, zrychli, chlapče. Jo, pozor, blbost. Ne, Manny, ještě tam neles. Já ji ještě musím vzít. No jo, musím ještě slíst dolů zase. Ne, nikam nejezdí. Glotisi. Zlobíš kluku. Právě jsem se dozvěděl, že All In nám píše z vany. Se nás někdo pouští ve vaně. Voda chladne, co? A už máš varhánky na prstech. Mick the Mage si pamatuje na nestabilní DNA Petra Parka. To je krásný. Já chci šipku, tyjo. Tyjo, to tady proměníme v debatu o kresleném Spider-Manovi.
No moment, jako ty, já jsem myslel, že ta... Že by to klidně jako, hele, debatujte. Jo, hraj si, teďka spadneme. Řeším celkem zásadně, že jsem úplně zmatený. Takže je to... Jo, takže je to tudy. Dobře, určitě ta šipka mi ukazuje cestu a já jsem nějak jako netrefil správný směr. Tak snad jsem ho teď trefil, netrefil, takže je to tady. Tak. To je docela mindfuck, ty. Jako ve chvíli, kdy člověk nevěděl, jak tenhle paclík vyřešit a viděl tam toho glotise, který pořád dělá jenom brum, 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 brum. Tak ti to muselo strašně vytáčet. No, teď jsem samozřejmě jako evidentně asi jsem zrezetoval ten paclík. Musím zase zapíchnout šipku. To je šílený. Bone wagon. A tak v tom lese bloudili prostě, dokud nezem. Teď to ukazuje... No podle mě to ukazuje tamhle k té díře. Přímo jakoby na západ. Snad. Běž na západ. Go mladý west. Mužik, běž na západ, mladý kostlivče. Ne! Ach jo. Tak. Teď ji zabodnu snad ještě jednou a snad to bude souhlasit ten směr. Ne. Člověče, my jsme museli udělat něco špatně. Já se snažím přijít na to, jak tohle to funguje. No, možná jsme špatně ten harmonizátor synchronizovali. Jejky. No, jasně. To bude ono. Mám zapnout legrační hudbu a vzdálíme se. Já tady v první řadě zapíchnu tohle a ještě teda pro velký úspěch se vrátím. No, to ukazuje pokaždý. Ne? Tak se vrátíme k harmonizátoru. Možná nás může vypnout z obrazu a nechat znít spíš jako legrační hudbu z Grim Fandanga. Moving those weights around some more. Now, no monkey business this time, Calavera. Manny, you promise? Manny, until now we scraped along the ground like rats. But from now on we soar. Like eagles. Heh. Like eagles on pogo sticks! What a relief. I was getting concerned that our transportation wasn't ostentatious enough. Get in, or are you afraid of heights? No, tak tam byla teda jedna fáze, kterou jsem tak nějak zapomněl udělat, ale naštěstí. Já doufám, že to tady bude fungovat. Jestli ne, tak prostě zasínáme světla. Jinak Werewolf nám tady píše, jestli bychom nechtěli udělat Retro Giants Citizen Kabuto. Já jsem jedině pro. Jsme pro. Je fakt, že teda takový ten seznam těch potenciálních kandidátů začíná být úplně strašidelně dlouhý. Minule jsme dokonce zmiňovali, co to bylo... Ty vole, ono to pořád nefunguje. No, sorry. Povídej. Armed and Dangerous? No, Armed and Dangerous, no. Taky, to mimo jako jiné. Jo, no. MDKčko, no, ježišmarja. Máme vystaráno na celý rok.
Hele, já nevím. Já jsem teda jako v koncích v tuhle tu chvíli. No, jak psal Petr Bulíř, občas je ta obtížnost fakt hrozná. Možná jako jsem někde úplně jinde. Zkusím ještě projet ty ostatní lokace, ale fakt bych přísahal, že šipka se zapichovala vždycky tady. Počkej. Ne, gloty si, neser. Ještě zkusím... To by prasknulo. Ještě zkusím jednu teda jako věc. Teda Make the Mage je na chatu? Make the Mage? Ano. Ale tentokrát nám neradí. Miku. Málo RPG? Počkej. Šipka. Ukazuje tudy. Že půjdeme sem. A tady ji zase zapíchneme. Teď bude ukazovat někam jinam, řekl bych. A? Mhm. Jasně. Že popojdeme kousíče. Tady máme zavolat na telefonní linku Petra Bulíře. Ty jo. Já myslím, že on to možná i stále funguje. Tak, hele. To začíná působit jako inteligentně tohle. Já nemám na buldu číslo. No tak zalej to, na to číslo se v levelu. Jo, vlastně to je pravda. Jestli nám už byl mobil. Tyjo, jako trošku se mi tohle to... No tyjo, gloty si ty drž hubu. Co je? Co? No právě že nic. Už jsem to konečně zapích, našel, dobrý, už nikam nevolej. No, tak je to ne. Tady, je to tady přímo na místě, přátelé, je tady podzemní garáž. Ale loteria! Česky se to překládá jako bingo. No hurá, tyjo. Myslím, že tam bude animačka, takže zase jako já takhle přepnu, zatímco budeš hledat telefonní číslo. That sign. Out of the way! Manny, what are you doing? Don't sneak up on me like that. Don't you know what's on the other side of that gate? Yeah, the way out of the forest. Demon beavers, Manny? They'll make you into a dam! Relax, Geppetto. I'm not made of wood. But Manny! They don't use wood. Thank you.
Tak, ohnivý bobři. Já mám pocit, musím nějak jako hrozně... Yeah. Schladit nosičák. Ještě tam jeden. Musíš hodit další tu kost, ještě ne? Kost, no. Tak to je tak jako pubertální humor. Tak. No ještě je tam jeden, tyjo, kolik jich tady jako má být? No, ale co s ním? No to samý. A ty máš ještě kost? No jasně, já jsem jich nabral víc. Tak do třetíce všeho dobrýho. Nevím, jestli to je nedostatek jako animace, nebo jako to operační paměti, se kterou tehdy pracovali, anebo opravdu jako smysl pro humor. Každopádně bobři jsou mrtví. Jo, jasně. Musím, pardon, já jsem zapomněl, že za mnou je ta hrůza, ten kreaturní glotis. Já pozor, tady ještě potřebuji klíč, já to zkusím kusou. Tak to nepůjde, takže ještě klíč, výborně. Ach jo. Čověče, nemůžu tady narazit na telefonní hloplinku. No to je dobrá hloplinka, viď? Taková jako... No ty, tady blbeček. Ty, já si zase nepamatuju tady, kde byl ten klíč. Nebo že by to glotis jako uměl probourat? Asi ne. No pozor. Jo, já už vím. Dobrý, pokračuj Honzo, povídej si s těma lidma. Já si tady budu dál tak jako hrát. No já tady třeba teďka ještě jsem vytáhnul ten level. A ptali se tady, nevím jestli to byly teda čtenáři, nebo kdo otázku vybíral. Každopádně dotaz na redakci, jaký máte doma počítač a jak ho využíváte. Takže v roce 98, v listopadu 98, Honza Herodes měl Pentium 150 MHz, 32 MB paměti a 3D FX 1. No. Jak vidíte, žádná sláva to není. Tak... Draken, co pak, na čem pak hrál Draken? Můj počítač velice dobře ilustruje to, že když jsem se včera vrátil z práce, našel jsem počítač překrytý jakýmsi hustým břečťanem. To víte, sestra a její estetické cítění. Pentium 166, 32 MB RAM, bez 3D FX, zapnuté naposledy asi tak před měsícem. Ale jsem byl upřímný, že? Tak. Ty, to byly časy ještě, když se psali takovýhle tyhle... Tomáš Smolík měl Pentium 75, ne, měl Pentium 75 a vyměnil ho za Pentium 200 MMX. Ty báho, MMX? Ty báho, MMX, to bylo něco. Tak, hele, už. Neví, Glotis neví, jestli se mu líbí jezdit přes mrtvý lidi. Hello? Miss Coleman! We're here to save you! Hey, lay off the racket, the whole town's asleep. But I want a drag race! When they get a load of my car, we're gonna be the talk of the town, kid! You're right. We're gonna have to find a good place to hide that roadshow. Speaking of hiding, I wonder if Mitch is here already. I'm gonna go see what I can stir up. Not a bad piece of real estate, actually. It's got potential.
Mr. Flores, I'm ready to take you now. Manny Calavera, is that you? Didn't you used to be taller? I'm here to reclaim that walking stick. I broke it over the head of some hideous monsters in the forest. Well, if you say... You step around here, stranger. Rubicabe ain't the quaint little port town she used to be. Well, looks like there's a new vessel in town. Pardon me whilst I go check her out. I'm looking for a woman named Mercedes Colomar. Well, no one's come through town by that name. And you, I too, am looking for someone. So I watch the comings and goings around here very carefully. Who are you looking for? Well, if you must know, it's about my wife. I got word that she passed away not long after I, and that she too was crossing the land of the dead on foot. It is said that all lost souls come to Rubicabe, so I came here to wait for her. I'll help you find your wife. What did she look like? I got this from the DOD and made copies to hand out. Isn't she? Must have been beautiful with skin. Weren't. Well. Well, actually, it's mostly stock with a few mods here and there. So, would those be glass packs I'm hearing, or turbos? Ever seen this woman? Oh, if this is the woman you're looking for, take my advice. Forget about her. She sailed out of here 2 weeks ago in a cozy portside cabin built for two, and she wasn't alone. We're here looking for a woman named... I'm not too good. Did she have any distinguishing mark? Not that she showed me. Well, like I said... How do you know she sailed out of here? I don't believe it. It's a tough break, Junior, but you gotta face it. Here, look it up in my port log if you want it in writing. 6 weeks ago on a Tuesday. Ticket for two, paid in full. I cracked the champagne on the bow. Well, on my way. What was yes, but don't make. Celso? Your wife sailed out of here 2 months ago with another man. It's all in there. Oh, Manny. Is there a greater constant in nature than the treachery of women? Forget about her, Celso. Have you forgotten yours? I'm going after her. You take over my job here. This mop at least will never let you down. That compass in the handle will sure come in handy too. Thank you.
gonna come downstairs? I got a customer asking for you. You know I don't like to mingle with the customers. Well, you may want to mingle with this one. She sounds like your type. Well, looks like a quiet night in old Rubakava. Tak. A skončil první rok, alespoň v Grim Fandangu začíná rok druhý. Z Manyho Calavery se stal poněkud jako větší ranař, než byl na začátku, ale my tady nemůžeme sedět až do půlnoci, aby jsme ukázali i zbytek Grim Fandanga. Navíc jsme ho neukázali zase tolik, protože já jsem spoustu dialogů přeskakoval a nerozebíral jsem věci s těma postavama, nekombinoval jsem předměty navzájem, aby z toho byly ty vtipné hlášky, prostě jsme svištěli dopředu jako rychlík plný nemrtvých. A moc krát vám děkujeme. Děkujeme. Doufáme, že se vám to líbilo. Jestli se vám to líbilo, tak si klikněte samozřejmě na subscribe a nezapomeňte, že každý pátek tady s Honzou Olejníkem sedíme a děláme tady tyhle ty retro dýchánky pro nás starce. Ale mladé duchem. Si barvíš vlasy, viď? Ty taky ne. Tak šedinky trošku. Ale furt jsi o 20 let starší než já. Příště samozřejmě si vezmeme takový ty papírový krabice na hlavu a namalujeme si na ně ty lepky jako a budeme říkat, že uvádí Manny Calavera a Domino. Dobře, díky moc za to, že jste se na nás dívali, mějte se krásně, čau. Hezký víkend, čau.